Říkali jste si někdy, do jaké kolebe jste patřili? Mám tu pro vás řešení. Takový malý testík, který vám vybere vhodnou kolej pro vás v Pradovicích v škole Čar a kouzel. Test se bude skládat z 5 otázek a připravte si nějaký papír a tušku na zapisování vašich odpovědí. Stačí, když si napíšete, jak jsou body rozdělené, jak teď vidíte na vaší obrazovce. No tak jdem na to. Jaký by byl váš patron? Had, jelen, lev nebo havran? Teď tu máme druhou otázku. Jaký by byl váš nejoblíbenější předmět? Obrana proti černé magii, přeměňování, dějiny čar a kouzle nebo studium modlů? Váš oblíbený profesor? Profesor Snape, profesorka McGonagallová, profesorka Prýtová nebo profesor Kratiknot? Teď tu máme příběh tří bratří. Jaký velký dar by si vyžádal od smrtky? Bezovou hůlku, neviditelný plášť, nic nebo kámen zkříšení? Jaký trest by si vybral za prohřešek u nabourání do vrby mlátičky autem? Žádný. Trest v zapovězeném lese. Půl roku strávit s pomáháním Filčovi. Nebo vyhození ze školy. Another year at Hogwarts. Tak jsme se dostali k samotnému rozřazování do kolejí. Pokud jste získali 50 až 90 bodů, byli byste zařazeni do Zmiozelu. Zmiozelští studenti jsou ambiciozní. Do Zmiozelu jsou přijímáni hlavně čistokrevní studenti. Prostě a jednoduše byli nejlepší. Jejich barva je zelenočerná. Do Zmiozelu chodili, vy víte kdo, jehož jméno se nesmí vyslovat. Nedělám si srandu, prostě Voldemort. Nebo také známý kouzelník Merlin. Pokud jste dosáhli 90 až 130 bodů, byli byste zařazeni do Nebelvíru. Nebelvírští studenti jsou odvážní a rozhodní. Nebelvír přibližně odpovídá elementu ohně, proto jsou jeho barvy zlatá a červená. Slavní osobnosti této koleje jsou nynější ředitel Bradavic, Albus Brumbal nebo Godric Nebelvír, což je i zakladatel této koleje. A samozřejmě Harry Potter. Pokud jste dosáhli 130 až 160 bodů, byli byste zařazeni do Mrzimoru. Mrzimor si cení tvrdé práce, trpělivosti, loyalty a fair play. Jeho barvy jsou žlutá a černá. Symbolem je jezevec. Do Mrzimoru chodil například Mok Scamander nebo profesorka Prýtová, což je ředitelka této koleje. A pokud jste dosáhli 160 až 200 bodů, byli by se zařazený do Havraspáru. Havraspárští si cení chytrosti, ale i bystrosti, ale také jsou důvtipní. Havraspár má výhodu, že klubová místnost není daleko do kuchyně. Ale také do Havraspáru chodila například Lenka Láskorádová nebo koktající profesor Quirrell. No ale jelikož jste zařazení už do kole, tak už vás opustím. Uvidíme se příště u nějakého testíku nebo zajímavostí ze světa Harryho Pottera. Určitě napište tvým spolužákům, schválně byste zapadli do stejné kole a můžete mi napsat vaše výsledky do komentů. Moc si to ocením. Tak, ahoj!